Opět se nám to dneska tak krásně přehouplo, takže už tady máme druhou polovinu Vlny z Brna. Přesně tak. V první jsme se věnovali teda fotografii, byla to taková vlna, první polovina byla taková vánoční, přesně tak. A v druhé polovině se budeme věnovat ženám podnikatelkám. No a taky si představíme piloxing. Víte, což je je taková novinka ve světě fitness. No já se nechám překvapit, protože mě to celkem dost zajímá. Tak jsem ti tak včera seděla, Tome, víš, a přemýšlela jsem, kdo to má vlastně v životě těžší. Jestli chlapy nebo ženský. Tak samozřejmě já to vím, tu odpověď správnou. A ty mi řekneš, že určitě chlapy, že? Ne, určitě ženy. Vážně? No samozřejmě. No toho asi cení. Vždycky se říkalo, že ti chlapi zajišťují, že jo, tu rodinu a ty ženy jsou doma uplotní a tak, ale to už dávno není pravda. Ženy zajišťují tu rodinu, že a ještě u toho pracují, podnikají, no, aby jsme se my chlapi mohli bavit, aby jsme si mohli hrát. No vidíš, to je krásné. No, to mě nenapadlo, to jsem ve své debatě jaksi nerozvinula vnitřní. Ale každopádně je tady takové centrum, existuje v Brně, které se právě věnuje podnikatelkám nebo možná vychovává podnikatelky. To já nevím. To se právě zeptáme našich následujících dvou hostů, kteří jsou ale dámského pohlaví. Těším se na ně. Takže si je pojďme představit. A já vám představím jeho ředitelku Dagmar Jelínkovou. Dobrý den. Dobrý den. A manažerku Dagmar Hoch Jelínkovou. Dobrý den. Tak obě dámy jsou z Top centra podnikatelek, to jsme neřekli, to je důležité asi říct tohle. Co to vlastně Top centrum podnikatelek je? Tak vy jste mi trošku nahrál na smeč, takže já na to odpovím. Že my starší už víme, že si muži opravdu rádi hrají, tak se na vás chceme vlastně domluvit, jak ty hry s vámi připravit, tak abyste vy v tom životě byli spokojení. Ale teď tedy... Perfektní. Teď si rochníš. Teď ale vážně. Top centrum podnikatelek má svoji historii, která sahá od roku 2001 a začala ještě vlastně v době federace v Bratislavě, to znamená, že tam má úplně svoje kořeny, kterou zastřešuje dáma, žena, guru, paní Elvíra Chadimová. A protože se docela dobře známe, tak jsme některé aktivity začali aplikovat i tady již v České republice. A dali jsme si takové logo, takovou vlastně spojovací myšlenku, co muži rozdělili, to hrací místo, tak to ženy chtějí spojit. Dalším takovým vlastně naším strategickým záměrem bylo to opravdu sdružit ženy, které to v životě třeba neměly jednoduché, něčeho v životě již dosáhly a chtěli jsme si ty informace mezi sebou předávat, chtěli jsme se vlastně obohacovat a tak vlastně vzniklo neformálně v Brně nějaké takové uskupení, které potom dostalo opravdu strukturu s normálním registrací vlastně občanském sdružení a dostalo název i regionální Top centrum podnikatelek v Brně. Ten název si historicky neseme, takže nejsme úplně top centrum, ale jsme podnikavé ženy. A protože jsme do svého středu začali natahovat hodně mladých lidí a ti úplně nesouzněli s našimi myšlenkami, tak jsme chtěli pro ně něco vytvořit, předat nějak tu naši informaci již v takové té nějaké neformálnější podobě, ne z generace na generaci, protože to ti mladí jako neradi slyší. A tak vlastně vznikla myšlenka vytvořit nějaký projekt, kde by takovou neotřelou, neformální formou, neformálními setkáními ta informace o té starší generaci, což má v uvozovkách něco za sebou, bylo předáno těm mladým, aby jsme inspirovali. Funguje to? Úžasně. Velice dobře. Kolik máte členek? Z hlediska projektu, který jsme napsali, jenom se trošičku o tom také ráda zmíním, nabízíme těm ženám od vzdělávání, poradenství, o tom se asi budeme později bavit. V podstatě za rok fungování máme přes 600 uchazeček v projektu, takže opravdu to číslo je poměrně velké. A teď jste říkala teda vzdělávání, co to bylo to druhý? Jsou to různé aktivity projektu. První z nich je vzdělávání a teď mám s sebou takový malý taháček, abych na to všechno nezapomněla, protože těch aktivit je opravdu hodně. V tom vzdělávání ženy učíme od těch základů vůbec, co to je živnostenský list, který papír mám vyplnit, kam si ho potom mám dát, co to je daňové přiznání, jak se formulář vyplňuje, co to je faktura, nebo co to jsou třeba takové ty tajné věci, co to je to DUZP a podobně. Přes marketing, přes PR až po
sestavení business plánu, potom, že nám také radíme v rámci poradenství, a to jak právnické, tak ekonomické. To znamená, děláme začínající zakladatelské rozpočty, nebo když ženy zakládají provozovny, tak jim pomáháme se smlouvami, které podepisují a podobně. Další aktivity jsou psychodiagnostika a motivační tréninky. Je to spíš taková aktivita pro ženy, které tápají. Zdali vůbec na to podnikání jsou, protože ne každý je dobrý podnikatel a na druhou stranu ne každý je dobrý zaměstnanec. A je velice dobré vědět, zdali vůbec na to mám. Protože ono usínat večer s tím, že nemám zaplacené odvody, není mnohdy úplně jednoduché. A ne každá povaha na to je vhodná. Další aktivitou je kancelářské administrativní zázemí, takzvané coworkingové centrum, takže ženy k nám mohou chodit, abychom je vytáhli z takového toho domácího prostředí, protože nevím, jak to máte třeba z vůli vy, ale když člověk dělá z domu, tak to není mnohdy úplně jednoduché, protože máte neumyté nádobí a máte tam ty děti, takže můžete přijít k nám s tím, že můžou maminky sebou brát i děti. No a v neposlední řadě jsou to kulaté stoly, kde se snažíme vždycky vytahovat z praxe nějakou hodně zajímavou podnikavou ženu, nějakou podnikatelku, která je natolik solidární, že s námi popovídá tu cestu, která mnohdy za tím úspěchem je trnitá, ať už je to třeba o rozpadu manželství, nebo mi třeba pomožte. Já teď pomůžu. Kulatý stůl je vlastně propojení těch našich dvou aktivit. To znamená toho vlastního občanského sdružení, kde jsou stále členky. Na to se tady vlastně ptala před chvílí vaše kolegyně, kdy v Brně máme asi 30 stálých členek, opravdu ženy, které podnikají. A tady tento projekt je vlastně takovým sítem začínajících žen, podnikatelek, anebo také budoucích zaměstnanců. A my vlastně propojujeme tyto dvě části na tom kulatém stolu, kde opravdu se najde žena, která svým silným příběhem, je opravdu silným příběhem, těm ženám řekne, že ta cesta není úplně jednoduchá. Takže i když to třeba dobře vypadám, přijela jsem v autě, mám krásnou kancelář, tak to se nenarodí ze dne na den. A taky je tam docela hodně věnované tomu, aby ta žena, když podniká, tak aby vždycky myslela na tu rodinu, protože ta většinou v té možná neznalosti. Jste mě teď se na mě napojil tak, protože to jsem chtěla opravdu vystřihnout, trpí a někdy často teda nejen ty děti, ale hlavně trpí ten muž, protože opravdu jsme ještě v takové době, jako by řekla, neuvědomění a my vždycky klademe důraz na to, aby ta žena, že má většinou více tváří, protože my nejsme jenom ženy, manželky, ale jsme hospodyně, jsme milenky, jsme matky, jsme přítelkyně a tak dále. Takže my těch rolí máme teda opravdu hodně, tak aby na toho muže nezapomínala. Jasně. Ani ho nezapomínala, aby v vozovkách i trošku hrála, protože základem veškerého úspěchu je rodina. Je rodina a opravdu já si myslím, že to má stát v tom piedestalu úplně na prvním místě. To zní tak nebesky. Všechny vaše myšlenky, všechny tyhle věci, že Top Centrum podnikatelek je opravdu jenom pro ženy, nebo my trpící muži tam můžeme si přijít postěžovat? Já si nejdřív vezmu slovo, pak předám tobě. Protože jsem řekla, že opravdu ta rodina je základem a v dnešní době víme, jak to teda vypadá, že ta rozvodovost je veliká a že ta žena, když vlastně zjistí, že jako single vlastně v vozovkách toho muže nepotřebuje, tak jsme nad tím hodně přemýšleli, aby jsme se vrátili opravdu k nějakým tradicím a proto tady předám teda teď slovo projektové manažerce, která vymýšlí prostě nějaké pokračování, že my nechceme být jako občanským sdružením jednopohlavním, že tam ty ženy si vyloženě vynucují, že chtějí tam mít partnery nebo chtějí mít objekty, které by je jako obdivovali, ale aby to opravdu bylo také vyvážené. Takže prosím. Jak bylo řečeno, nám se na ty akce pomalu ti muži stejně dostávají. A ono, co si budeme vykládat, ono je to mezi ženama výborný, ale s těma chlapama je to vždycky trošku lepší, že? Takže v podstatě projekt, který teďka funguje, tak tím, že je dotovaný z Evropského sociálního fondu, tedy je bezplatný pro naše uchazečky, tak jakmile bude ukončen, tak 100% buď paralelně, anebo následně po něm se budeme otvírat tyto aktivity mužům. Protože oni nám do toho coworkingu stejně chodí. No jo, oni se vetřou všude, to je jasný. No, v každém případě teď naše diváčky, případně diváci, které jsme zaujali a teď si říkají, to je vynikající, tak jakým způsobem se k vám dostanou, jakým způsobem se k vám mohou přihlásit, nebo jestli je nějaká překážka nebo nějaké limity, jak to je?
Překážky do projektu jsou pouze dvě. Jsou tam dvě podmínky a to je trvalé bydliště v Jihomoravském kraji a ta druhá je minimálně středoškolské vzdělání. Potom už je to jenom vyloženě na té ženě a na té její aktivitě, zdali má chuť do projektu vstoupit. To nejjednodušší, co může udělat, tak na stránkách www.tcpbrno.cz vyplní přihlášku, kterou my si potom zadministrujeme a následně už budeme ty kroky už dáme. Vy budete kontaktovat. Přesně tak. Jasně. Případně může přijít na Lidickou 28. Přesně tak. Tam Lidická, tam je takový dobrý divadlo. No to je jedno. Jedno dobrý divadlo, myslím, že jsem o něm někdy slyšela. Jasně. Takže je to kousek. Jo. Chtěl ses na něco zeptat? Ano, když jste tady říkala tady o tomhle všem, tak mě napadalo, že to je sice jako báječný, ale stejně ta žena, která k vám přijde, tak asi nejdůležitější na tom podniká jedině je ten nápad, ne? Ale ten vy nedáte ten recept na ten nápad. Ona musí přijít s tou nějakou ideou, předpokládám. Přesně tak, protože ono není dneska úplně jednoduchý za někoho přibírat zodpovědnost. Ta žena opravdu musí mít svoji vlastní myšlenku. Jo. A takže jste se nesetkali ještě třeba náhodou jakože s nějakými ženami, který by jako mají tu vizi, že prostě budou podnikat, ale nevědí, co by? Já myslím, že to je skoro každá druhá neboli první, skoro každá. A i takovým skoro každá, protože když někdo opravdu nepodnikal, tak nemá představu vůbec, že ta myšlenka, ta prvotní opravdu vize, že je to opravdu zatím jenom takový ten první krůček, ale těch schodů vlastně do toho 8. patra, že musí vyšlapat jako docela hodně. Tak ta žena musí být opravdu hodně motivovaná, ta motivace vzniká vlastně u vás. Nemůžete být namotivovaný někým jakoby zvenku, musí být samozřejmě odhodlaná, silná, aby vlastně zvládla veškeré ty úskalí, které jí, řekněme, k těm světlým zítřkům jakoby dovedou. A musí být neustále prostě happy a musí být spokojená. Jo? Možná někdy vnitřně to tak jako nevypadá, ale musím vypadat dobře, když chci prostě prodat svůj nápad, svůj produkt a tak dále. No. Dobře. To jsem chtěla vědět, protože ono kolikrát třeba taky přijde, nebo já taky jsem měla spoustu nápadů, že by vlastně člověk přišel a že by jako s tímhletím podnikal, že by to bylo jako vlastně krásný, ale samozřejmě už nevím, nebo už ani tenkrát jsem nevěděla, co všechno to obnáší. To znamená, když za vámi někdo přijde právě s takovou tou úžasnou vizí, jak by to bylo krásné, kdyby, dejme tomu, aniž by teda ta žena věděla okolnosti nebo vlastně veškeré tady ty věci, co s tím souvisejí, tak stalo se vám někdy třeba, že řekla, aha, tak toho je fakt moc, tak to já radši budu dělat někde ve státní správě, bude mi líp. Stalo se. Jo. Stalo se a to třeba díky právě psychologicko-motivačním tréninkům, kdy ty ženy právě zjistí, že je pro ně opravdu prioritou něco jiného, než začít podnikat. Takže stalo se. Byť je to opačná cesta, než kterou jsme si zvolili, tak je ale v podstatě pro nás velice příjemná a přínosná pro tu dámu a tím pádem. No to každopádně, protože jako potom si člověk vyjasní, co vlastně chce, na co má nebo na co nemá, takže to je určitě super. A setkáváte se s typy žen, které naopak chtějí podnikat, třeba mají i tu ideu, třeba přes ten motivační trénink psychologicky zjistíte společně s ní, že to není úplně ideální pro ní, ale ona si na tom trvá za každou cenu a vlastně se řítí do nějakého průšvihu, až se tam vřítí. Tak já si myslím, že každý tvůrcem svého osudu a když mu vlastně řeknete veškeré ty úskalí a on to nemíní tolerovat, tak to máte jak s dítětem, kterému říkáte, nespál si ruku o kamna, tak si tu ruku musí spálit. Ale zase na druhé straně je to pozitivní tím, že vlastně ty akce jsou u nás kolektivní a jsou hodně networkingové, tak se tam vytvořily i vazby mezi těmi jednotlivými účastnicemi, že někdo má opravdu tu vizi, ten nápad a teď opravdu ale není již takovým tím pečlivým metodickým jakoby pracovníkem, ale dochází ke spojení, takže třeba se 2, 3 spojí a vytváří vlastně takový zárodek toho podnikání, takže tam přichází s něčím a odchází úplně opravdu jako s něčím jiným a takových jako případů vlastně, tam jedna jako je schopná vlastně třeba organizačně a druhá má kapitál. To je tam vlastně dává dohromady. Tak to je dobrý. A vy pořádáte i teda nějaké workshopy pro ženy? My v podstatě, kromě toho, co je tady vyjmenováno, tak děláme i nové akce, tak vyloženě networkingové akce, kde ženy se setkávají, učíme je prezentovat, učíme, aby se nebáli, aby věděli, co do té prezentace má všechno vstoupit. V podstatě děláme i takovou zpětnou vazbu, typu ta prezentace byla perfektní, vám to strašně sluší, ale v podstatě vůbec nevím, o čem jste mluvila. Takže opravdu ty ženy učíme pěkně pomaličku, aby věděli, co jak. Na těch akcích míváme tak vždycky kolem 30 žen
a myslím, že to vždycky mívá velká sranda. To znamená, tady tyhle ty informace veškeré budou zase na stránkách, takže pokud by měl někdo zájem, tak se tam může podívat a všechno tam najde. No, dámy, úžasný. My vám děkujeme za povídání, děkujeme vám hlavně za to, že jste nám vůbec přišli říct, že taková organizace existuje, protože si myslím, že to spoustu i třeba maminek, které jsou na mateřské dovolené, které se na nás dívají, že to přivítá, protože těch nápadů je kolikrát spoustu a člověk neví, co s tím, kam to zařadit, s kým se poradit, takže si myslím, že toto je zrovna ideální věc. Tak děkujeme ještě jednou, mějte se krásně a nashledanou. Děkujeme. Můžeme se ještě rozloučit pozváním. No, určitě. Takže příští rok, v roce 2014, 1. března, na Kaskádě v Jinačovicích máme netradiční gala večer, kde se všichni tito účastníci a ty, které zveme, potkáme a opravdu bude to super. No, to je strašně daleko. Možná, že do té doby si ještě potkáme tady u nás ve Vlně a vy nám přijdete udělat takovou pozvánku speciální na tuhle akci, o které jste mluvila. Kdyby náhodou ne, tak já vám přeju samozřejmě krásné Vánoce, ať se vám vydaří akce všechny, které pořádáte, i ta, o které jste teďka mluvila. Mějte se krásně a nashledanou. Nashledanou. No a my, milí diváci, my se podíváme na druhý díl seriálu V kůži pana X a nám se to hodí báječně, protože hlavní aktérkou je žena, rétorička Jarmila Hrabalová.